Čauky, já vás vítám u nového videa a dneska se s váma chci podělit o největší radost a novinku, která nás potkala největší štěstí na světě a to je to, že čekáme třetí miminko. Mám radost, já! Yeah! Yes, povedlo se, jsem fakt šťastná, ale nevím, jak vám to jako říct na Pino, prostě vám to říkám tady na začátku videa, co jste asi poznali už i z toho názvu videa nebo tak, ale... Ale je to tady, strašně jsme si to přáli, mít třetí miminko. Povedlo se nám to a máme opravdu největší radost, jsme hrozně vděčn. Už jsem po prvním trimestru, takže jsem si říkala, že to je ten správný čas, kdy se s váma o tom můžu podělit. Bohužel tady v tom videu pro vás nemám nějaký krásný překvapení nebo něco hezky natočeného, jak jsem si dělala test. Což teďko mi to trošku líto je, ale... Prostě to nemám ten záběr. My už jsme si s Honzou přáli třetí miminko delší dobu a nebylo to jako úplně hned a musím vám říct, že ty první měsíce, co jsem asi vždycky dělala ten těhotenský test, tak jsem se u toho natáčela a říkala jsem si, to by, to by bylo hezké, kdyby to vyšlo, ale pak už mě to začalo jako vnitřně štvát, že vždycky tam bylo negativní, akorát jsem z toho byla smutná, že jo a tak jsem si ty testy přestala jako takhle natáčet a říkala jsem si, že si to dělám jenom pro sebe a pak jednoho dne se tam ty dvě čárky objevily, tak jsem byla úplně šťastná a mám strašnou radost. Prostě úplně jsem nejvíc vděčná na světě. Jsem šťastná, že jsme zvládli ten první trimestr a fakt díky moc. Nevím komu, ale fakt jsem strašně ráda, že to prostě vyšlo. Takhle v úvodu chci říct, že i myslím na holky, kterým se to třeba nepovede hned, nebo se jim pak stanou nějaký komplikace, nebo třeba bohužel jako potratí někde na začátku a musí to být úplně strašně smutný, tak já mám kolem sebe jednu kámošku, že jsme prostě byli obě dvě těhotné a ona chudá v potratila, tak mi to je hrozně líto. Já v sobě mám tu radost jako ze sebe, ale říkám si, kolik třeba na nás i kouká holek, který se snaží dlouho, nebo se to nepovede a tak, tak Vůči tomu je milý, to myslím na vás a doufám, že se vám to brzo povede a že se vám nebudou stávat žádné takhle komplikace. Tady máme ultrazvuk. zvuk. jsou to paterčata, jenom, jenom, to je takhle pět různých fotek. To mi pan doktor tady dělal fotky třeba, jak miminko ukazuje palec nahoru, to mi říkal, to vyfotím ségram, ať se na to podívají. No a možná bych vám v tomhle videu mohla aspoň říct, když už to nemám natočen, jak jsem to teda zjistila a jak jsem to řekla Honzovi. My jsme byli s Honzou spolu na takovém romantickém víkendu v listopadu, v půlce listopadu v Českých Budějovicích a tam už jsem asi pravděpodobně byla těhotná, měla jsem trošku sponžidění menstruace, asi třeba čtyři dny. Přijeli jsme v neděli domů, já jsem si objednala test a řekla jsem si, že se ho v pondělí udělám, až půjde jako i Gabi do školky, Honza do práce a že si ho prostě v klídku udělám ale nevěřila jsem tomu, protože už se mi to stalo víckrát, že jsem takhle měla spoždění klidně den a stejně to jako nebylo. A navíc někdy mi přišlo, že na sobě jako cítím příznaky. Třeba u obou holek v těhotenství jsem cítila takový to, že se mi zvětšily prsa a takový jiný pocit a teďko jsem nic necítila. a často jsem si i příznaky dřív sugerovala teď těch pár měsíců, co jsem si ty testy vždycky dělala, tak jsem si říkala, jo, určitě jsem těhotná, cítím to na sobě prostě a pak nic, takže teďko už jsem nedávala na žádnou svůj intuici, na žádný svůj pocit a prostě jsem by to tělo neposlouchala nebo extra nevnímala, prostě jsem si říkala, nebudu se na to tak jako zaměřovat, že tady Třeba mám trošku větší prsa, nebo mám nějaký pocit, abych pak nebyla zklamaná. Takže opravdu, už když jsem si šla dělat ten test, tak jsem to tak neřešila a čekala jsem, co tam bude a byly tam ty dvě čárky. Takže jsem byla strašně šťastná a zjistila jsem to třeba takhle toho možná 20. listopadu. No a to byl docela kousek k Vánocům. A když jsme se s Honzou bavili o tom, co by si přál od Ježíška, tak mi řekl, že by si hrozně přál třetí miminko tak jsem si říkala, jo, jako to vyšlo, to je super. Dám mu to pod stromeček, to bude nejlepší překvápko. No a teďko mi došly ty návaznosti, že třeba my jsme furt chodili běhat s Honzou a já jsem taková, že si dávám v tom těhotenství pozor, s oběma holkama jsem si dávala, ani se na to prostě necítím, na nějaký sport, na běhání, na nějaký otřesy, takže jsem věděla, že prostě běhat nebudu, to byla první věc, co jsem si říkal, že to tomu, tomu budu muset kecat. Druhá věc jsem si říkal, no tak tomu budu muset říct, že jsem to dostala, že jo, aby, aby to prostě neprokouk. Takže jsem pak Honzovi řekla, že jsem to dostala. A pak mi došlo, že před Vánocem, aby to byl ještě jednou ten měsíc, že ještě jednou bych mu musela kecat, než bude ten štědrý den. Ale říkala jsem si, dobrý, tak snad to nějak, snad to nějak jako zvládnu, bude to krásný překvápko a dám třeba holkám do nějaký krabice, jako dvě trička, bude na nich napsáno Big Sister a Big Sister, tak řeknu, že jsem se spletla, že pro Moničku tam mělo být Little Sister, jako malá ségra, ale prostě takhle, že to nějak udělám. A Honzovi, že dám třeba, já nevím, krabičku od něčeho, do toho mu dám prostě ten test a bude to takový jako hustý překvápko. No ale pak vydržela jsem to Třeba první den to bylo v pohodě, že jsem si s tím tak jako hezky žila a další den už prostě jsem si říkala, to je taková věc, ještě to je nás obou, to miminko a budu mu takhle jako lhat a kecat, co když na mě bude i naštvaný, že jsem si to nechávala pro sebe nebo co když právě třeba potratím a nikdo to nebude vědět nebo takovýhle věci, hrozně jsem o tom jako začala pochybovat, že to je dobrý nápad si to nechávat pro sebe. Ale furt jsem byla taková natěšená na ten štědrý den, že by to jako bylo hezký. Další pochybnosti byly, že to bude to náš jako štědrý den. Spousta dárků, holky si budou užívat Ježíška a nechci to úplně rozbít takhle jako mega velkou zprávou, že to je velká zpráva sama o sobě. Štědrý den je velký sám o sobě a prostě bylo by toho jako asi nějak moc. No a pak jsme jeli teda po týdnu, nebo po pěti dnech. V pondělí jsem si dělala test a v pátek jsme jeli do Harachova. Už jsem na sobě začala cítit takovou jako únavu a chtěla jsem mi prostě furt spát. No a jeli jsme do Harachova a Honza tam vymyslel, že půjdeme na takovou dlouhou túru. A to už jsem se o sebe taky jako hrozně bála, že půjdeme někam do velkých kopců, prostě na dvoračky z Harachova, jestli to tam znáte, což je prostě několik kilometrů do kopce. A ještě jsem říkala Honzovi, ale holky to neujdou, když ujdou třeba dva kiláky nebo Gabinka trošku víc, ale Monička ne a Honza, no tak když tak ponesem na zádech, když to takhle děláme. Já jsem si říká, tyjo, tak ponesu jako tady v těhotenství další dítě do kopce úplně někam to na koníka a bude to hrozně náročné. Ještě bylo nasněženo. Já, vám, jsem vám, já vám když tak nějaký fotky, když jsme byli jako přímo v tom Harachově, abyste viděli ten okamžik. A šli jsme, šli jsme, Honza už nezgábinku přede mnou, já jsem teda nesla moničku, ale pak jsem řekla Honzovi, Honza, já prostě jak nemůžu, já, já prostě už jí nemůžu nestu, moničku, teď tady je úplně nasněženo, klouže to tady, tak prostě dobrý, že jsme se trošku prošli tady na sněhu, ale tak nevotočíme, to pojedeme domů, já udělám něco k obědu a prostě byli jsme už třeba hoďku a půl venku, tak jsem říkala, tak to stačí, ne? tak jsme vyvětran. A Honza, jo dobře, tak jo, tak jedem domů. Takže Honza se otočil z toho kopce, šli přede mnou s Gábinkou, vzal i nějak moňu na koně a já jsem šla za něma třeba 50 metrů. A fakt, prostě kdo to asi nezažil, tak to nepochopí, ale to bylo ve mně takový hrozný napětí, že to prostě nešlo udržet. Ať jsem se snažila, jak jsem se snažila. I když už Honza jako přistoupil na to, že na tu túru nejdem, tak jsem si říkala, jo, je to jako vyřešen, nic neprokouk, ale i tak už jsem to jako nemohla vydržet. A pak jsem se ještě říkala, jsme v Harachově, Honza mě v Harachově požádal o ruku, měli jsme tam svatbu a je to pro nás takový důležitý místo a říkal jsem si, ale bylo by hezký to říct Honzovi tady v Harachově. Takže jsem prostě na Honzu zařvala, Honzi, počkejte! A on, jo, tak, tak pojď a já, počkejte, musím vám něco říct hrozně důležitýho. Tak na mě teda počkali, a já jsem řekla Honzovi, že čekáme třetí miminko, rozbrečela jsem se. A Honza to vůbec nechápal, protože v pondělí jsem mu řekla, že jsem to dostala a to on bral jako nějakou pravdu a říkal mi, jako jsi si jistá, když mi říká, že jsi to dostala, tak jako doufám, že jsi nějak nepotratila nebo tak. A jako ne, Honze, já jsem si to vymyslela s tím, že jsem to dostala, jako nic nebylo, prostě normálně jsem těhotná. Takže takhle to bylo, jsme se tam objímali i s holčičkama, pak jsme si teda říkali, to měli jsme to říkat i před holkama, protože jsme zase nechtěli to říkat takhle veřejně, třeba i jako rodině už takhle hned na začátku, protože jsme se báli, kdyby se něco stalo, ale prostě s holkama jsme se domluvili, že to neřeknou a Gabinka fakt hustá, neřekla to nikomu. Nikomu nechápu, že to takhle udržela no a takhle se to prostě zjistilo a ono to bylo ještě, že asi až po tomhle okamžiku, co jsem to Honzovi řekla jsem šla až za dva týdny na kontrolu a pak jsem si fakt nedokázala představit že bych to musela sama v sobě držet a neříct a navíc mi bylo fakt strašně byl by strašná únava až doteď, co už je ten jako začátek druhého trimestru tak stejně je mi furt hodně blbě takže bych to prostě ani nedala já jsem potřebovala první tři týdny jsem furt ležela, jsem byla líná Hon za toho spoustu dělal. Já jsem často ležela jenom na sedačce pod dekou a prostě jsem tak jako odpočívala nebo jsem usínala přes den. Chodila jsem večer spát i hodně brzo. Takže jsem si říkala, to by ani nešlo jako to zvládnout, to neříct. Ještě druhý den byl takový jako hodně unavený oproti těm obvyklým, že jsem tak jako hodně odpočívala a ještě mi bylo blbě, že jsem neměla ani na to jídlo chuť. Ale to je tak jako náš příběh a teďko nám začíná další velká kapitola života, že čekáme to třetí, no. Ze začátku jsem byla hodně v šoku a ještě jak jsem byla unavená a bylo mi blbě, tak jsem si říkala, že to je, jestli to je jako dost zodpovědný na to, že mám dvě ještě docela malé děti a musím se o ně starat, být tady pro ně, dělat jim nějaký program a tak a nemám na ně vůbec sílu. Já jsem fakt ze začátku jsem potřebovala hrozně odpočívat, ale prostě ten první trimestr se nějak překonal a teď už si říkám, že jo, že už se strašně těším. Jako, bude to bomba, bude to jízda, ale jako věřím, že to zvládnem. No. Taky mezi holkama našema prvníma je rok a tři čtvrtě, což je fakt malý rozdíl. Teď, když to vidím, tak si říkám, že moc nechápu, jak jsem to zvládla, protože člověk prostě má doma jedno malý miminko rok a tři čtvrtě, který ještě Gabi neuměla na nočník, sama se voblí, sama se vobouc, sama se pořádně najíst, aby byla od všeho jako upatlaná. Takže jedno malý miminko a druhý malý miminko. A teď už to vidím, jako jaký to je rozdíl, že už gabince jsou čtyři a kousek, monice jsou dva a půl skoro. Když se to miminko narodí, taky budou nějak tři a vidím, že to je takový jako už jednodušší, že se monička sama kompletně oblíkne, ještě neumí bundu teda, ale jako jinak mikinu, triko, všechno umí nají se sama, jde si sama na záchod a tak, že to je jako pro mě jednodušší a ještě budou pak holky v obě dvě už ve školce, když budu s miminkem jako doma. Takže si říkám, že to bude taky úleva a trošku jednodušší oproti tomu, když jsem tady měla tu gáby rok a tři čtvrtě a k tomu malý miminko, no. Ale i tak jsme to zvládli, takže si říkám, že, že to zvládneme i teď určitě. A je to vidět, že když jsou už ty děti větší, že to jsou takový větší parťáci, Dobře si hraju, je jednodušší s nima někam, někam jet. Neberu jim sebou prostě skoro nic, když jedem na vejlet, všechno jim tam koupím pití nebo tak, nemusím sebou už brát plenky. Nahradní v oblečení, že to je jako už opravdu docela pohoda a říkám si, že miminko třetí bude prostě malý miminko, vezmu se ho do nosítka. To si říkám teďko, pak to určitě bude hrozný záhol, jo, ale... ale tak. Takže jsem se s váma chtěla o tohle podělit, mám hroznou radost. Budu ráda, když na nás budete pořád koukat, odebírat náš kanál a těším se, že to s váma budu všechno sdílet. Tak se mějte krásně, papá!